Ok, teď vás vezmu sebou, tak běžíme. Díky. Tak my tady teď máme běh kolem rybníka. No tak běžíme. Mám takovou storku, tady byli jednou nějací Slováci a oni na nás řvali, nešmítněte se. A já jsem byl třeba tam, u toho, oni na nás šuměli a já jsem běžel a zařval jsem jo a hned potom jsem se šmitnul, takže... No takže... GG. Takže lidi, teď jsme tady běželi a našli jsme fanouška Barcelony.